Dobrý den, dámy a pánové, je to tady super, máme tipy, čo, oheň jak cíp, chápeš, děj se na toho čapa. Také porno, to nemáš ani na reči. Open their minds. Řekni nám něco, Patriku. Trápas. Tell me what do you see. We got a brick. Destiny. Kdybych se na to podíval jako tak zpětně, tak co určitě v tom vidím nějakou zamyku, určitě to vidím nějaký smysl. Hej, a teď mi řekni, že jako je ten trik, jakože jak to dělá. Jemeš, jo? Jo. Držíš to, no? Ale pada to, jo? No, a kdybych to dal tak, nespadne, že? Teď to nesmíš pojď do toho, ty to dáš a přece to chceme, pojď, my to chceme.